Za mikrofon usedne další zajímavý host rozhlasového tandemu. Včera byla železná adventní neděle. Jak naši předkové prožívali tenhle čas na statku ve vesnici? Na to nám určitě odpoví Jindřich Holub z Michalova statku na Havlíčkobrodskou. Dobrý den. Dobrý den. Otázky a odpovědi nejen na rozhlasových vlnách uvidíte už za okamžik. Povídáme si o tom, jak na takovém vesnickém statku probíhal adventní čas, jak se tam chystali na Vánoce. Vy u vás na Michalově statku chystáte přímo takovou ukázku vánočního času. Kdy to bude? Tak děláme to vždycky tak těsně k těm Vánocům, takže vycházíte na tu zlatou neděli, to je vlastně ta neděle před tím štědrým dnem. Sledujete vysílání informačního televizního kanálu Vysočiny.